Hele, prosím tě, ty krapiku v tím zeleným kraotek, tu tam sedíš, tak blbeček, ty vole, tak nese tím černým čirem na hlavě. Další song se jmenuje Zbaveni smyslu. Naše milovaný český televize.
Chceš uvidíti všechno, co bude tak. Nevíte, že ne, stejně budeš platit. Tak to se ten vítá, tak kurvej tam. Jdete důmane, přelejte, co to vás nedávaj. Tak jej, pojďte, co polici se vám vaj. Do you believe in God? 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 Musíš televizi, až si začne zjímat se v nás. Pověď mi na to, že zjímám taky názory. A co panu mysli, zjímám i rád. Takže Cripple, bitch! Yeah!
Konec.